Krásný lednový mrazivý den vám přejeme mi kluci z vašeho oblíbeného skatechopu. A tímto vás vítáme samozřejmě v novém roce 2023. Dnešním hostem je člověk z té starší generace skateáků, řekl bych skoro vlastně z té úplně první generace. Za Luďkem Vášou se teď připojuje další hvězda z dokumentu King of Skate a vůbec z téhle pionierské doby, Tenhle člověk už před kamerou stál, nebylo to jeho první působení. Našeho dalšího hosta můžete znát jako potulného komedianta, jak sám sebe nazývá, nebo třeba z různých českých filmů. Je to člověk, který ovládá loutky, či principáluje divadlu. Dámy a pánové, naším dnešním hostem je Petr Forman. Ahoj, Petře. Ahoj, ahoj. Nenarušili jsme ti moc neděli, poklidnou? No, ne, vůbec jako. <laughs> <laughs> ne? Teď to ještě nezačla, ale Nepřed. začala hezky, no, tak já jsem rád, že, já děkuji moc za pozvání. Jako, to je. My děkujeme za přijetí pozvání. <laughs> mám tady další takovou mini otázečku, než začneme, proč, když vám člověk volá, slyší divoký prasátka? No, já jako... jsem se trošku poprvé lekl, jestli mám správný číslo. Jako, já jsem, to bylo v době, kdy, já myslím, že to ještě zaved tenkrát nějaký den minulý operátor, já nevím, co to bylo na trhu Pegas nebo kdo, že jako nabízeli lidem ty zvonění, jo. A já jsem se tak jednou na to, já mimochodem vůbec nic jako takovýhle věci jako nestahuju, nekupuju, to, ale tohle jsem nějak zaregistroval, že to existuje tam, tak jsem si to jako předplatil a každý měsíc se mi asi už několik desítek let strhne jako 8,50 nebo několik za to, že to můžu mít. Ale já jsem tenkrát, to, to vím přesně, proč to je, já nevím, já jsem nějak prostě, my jsme, že jo, v tom našem světě člověk občas musí někam zavolat a občas musí někdo zavolat jemu a musíte se trošku propojit i jako, když scháníte nějakou podporu, tak i s tím jako měs, městem a s, tom, s tím státem a s tím ministerstvem a trošku s tím A Já jsem se tím hrozně těšil, že mi občas, možná se to moc často nedělá, že občas někdo jako zavolá, Pane Forma máme pro vás teda tady potvrzení, něco, něco a že teda ten, jako tenkrát nějaký, že jsem ani na ty politiky tenkrát prostě, tak se si představoval, jak oni to budou volat a tam bude... <mulý> jako, tak to byla taková představa, že, a slyší sami že, tam, uslyší sami sebe. že tam uslyší sami sebe, ale jako to bylo jenom takový form, mě se to prostě líbilo, jak jsem to... Dobře. Já jsem byl zaskočený trošku, jestli to nemáte přesně jenom tady na ty čísla, který neznáte. Ne, třeba. ne, ne, to Nebo zazvoní to každý to, můž to panu prezidentovi stejně Super, jako tobě. to no. jsem rád. Uh, viděl jsi náš hmm. pořad už někdy? Já jsem se díval na jeden ten pořad. Jenom na jeden? Na jeden, ten pořad, no. Jenom na jeden? Hmm. Na jeden díl? A který? Se, s, s Davidem. A dobrý? Jo, perfektní. Jo? Jo. Dozvěděl jo. Jsi, jsi z něco, co třeba ještě nevěděl? Hmm, no, myslím, že tak jako... Nebo zhruba? jako, já mě, mě víc, jako, mě zase nedívám z nějakého, jako, jak to říct, prostě touhyb dozvědět se nějaký, Aha. prostě něco to, ale hmm. zajímají ty lidi, no, jako, on je určitě zajímavá osobnost a a já se pojám i na jiný, to bylo jenom prostě trošku z nedostatku času, že jsem toho nemohl sedět tak dlouho, protože vy to máte docela dlouhý, jako ty pořady. Je, cestování autem k tomu výborný. Ale, a to... ale, ale jako, jo, ale ne, já jsem, mě to, mě to bavilo se i dívat na ty lidi, jo. to myslím, že, že, je, že je jako <laughs> taky na tom to, co, no ne, tak rádio si můžu pustit jako vždycky, ne, jasně, ale to, a, a, nejsem zas nějaký napojený na tuhle tu novej, novej, Mm -hmm. jako způsob té komunikace, ale myslím, tím nějaký Facebook a tohle vůbec nemám. A to streamování jsem si vždycky říkal, no tak ono je to jako, jako to, ale vlastně je to dobrý. Protože prostě ono to něco říká o těch lidech, když se na ně můžete dívat a, a jako, že to nakládlo osobnost, tak to stojí za to. Luděk no. váš, aby pro tebe mohl být zajímavý třeba to, jak z tvé generace s ním byla tady velká sranda rozumím, rozhodkem byla vždycky sranda. <laughs> jo? <laughs> <laughs> jo, jako to je, to je prostě za stará parta, no, nebo zobák, ten tady asi jaký byl nebo. Ne, ještě, nevím, ještě, ne, ne? ještě ne, ještě ještě ne, plánujeme. Jo. K tomu se ještě dostaneme. Jo, jo. Dobře, takže jsme u našeho prvního téma, což je skate shop. Jak jsem se před eh, několika minutami dozvěděl, tak se tě na to s klidem můžu zeptat, kde ty jsi vůbec viděl eh, vlastně první skate? A jaký důvod tě vedl k tomu navštívit skate shop? No tak my jsme... My a kde jsi měl tu možnost? No asi? my jsme měli jako štěstí, protože že, tak táta náš v tom 68. prostě, když, když přijeli Rusáci sem, tak tak byli jeden z těch, co odešli. Mm -hmm. Pak teda se ocitnul v Americe a pak to... Vlastně v době, kdy už jakoby mohl nás nějak pozvat, už tam měl nějaký zázemí, tak nás vlastně nikdy jako nechtěli pustit. Že? Takže to trvalo 8 let a on většinou že musel žádat nějakého ministra zahraničí nebo já nevím koho prostě a oni to zakázali vždycky. Ale potom nevím, jak se to stalo, že zkrátka po těch 8 letech, kdy byl dominovaný na, na zakukačí hnízdo na, na Oscara tak zase žádal a oni nějak to vymysleli, že dobře, ale pojede, pojedou kluci, jako my s bráchou, s Matějem, a bylo 12. krát, to bylo v 76. a, a děda. Jo, že nechtěla aby jela máma asi, že si myslel, že tam zůstaneme, nebo prostě to, hmm. asi tak to bylo. A tak jsme jeli s dědou, který, to bylo krásný, který do té doby jako nikdy nebyl jako v, v západní Evropě, vůbec jednou byl někde v Zdráždanech nějakým jako výletem prostě ve pro východním Německu, asi na dva nebo na tři dny, nebo takhle nějak. A to byl takový poctivý člověk, který prostě vlastně asi i trošku věřil té propagandě a věřil, že prostě tam v té Americe ho hned jako okradou nebo dokonce zabijou a že tam jsou ty chudáci, že se tam válejí po zemi a prostě to, co se tady v té době říkalo o Americe. Jemu to změnilo úplně život, jo? to bylo krásné, jsme vlastně tu cestu prožili jako hodně přes něj a hodně z jeho vzpomínek potom. Ale my jsme to vlastně prožili asi nejvíc díky tomu skateu, protože my jsme celkem nás zajímali jenom počítačový hry, tenkrát začaly ty Atari, takový ty prostě, my jsme furt byli v herně někde nebo v bazénu. jo, to tak vlastně vůbec nebylo, že? A tam už to, tam no, to ta, začínalo. Tam to začínalo, že? já si v té době si myslím, že to byly jako herny, že tam člověk běžel a tam byly ty mašiny a tam prostě furt a tu jsme vytáhli nějaký drobný a furt jsme tam prostě byli a, bo, a pak jsme s ní na ten, cele, na ten ceremoniál jsme samozřejmě šli. Ale to nás jako zase tak... To, to věřím. Je, no ale pak jako v té době právě, tenkrát musím říct, že my se odjeli a do té doby jako já jsem nikdy tady skejta neviděl, nebo někoho na skejtu. To musím říct jako odevřeně, kdybych si to všimnul, tak bych to přiznal, asi to někdo samozřejmě měl někde, jo, ale musela to být ta doba, kdy se tady v, Československu tenkrát objevili vlastně první prkna, protože my se odjeli a tam někdo řekl, pamatuju si, že byl nějaký večeři, to byl nějaký Češi a říkali, a už si jim koupil skateboard. A táta říkal, co to je. Jo, on, on, sám nevěděl vlastně, že to tam prostě vzniká, nebo že to je. Tak se já logicky, že žil v jiném světě a prostě se mezi těma lidmi, mladými lidmi už jako asi pošku, nepoří... jiný, jiný starosti. Ale prostě, <laughs> vlastně, no tak on, tak on, říkal tohle a, a druhý den někoho poslal a kou, tak kupím skateboard, jo. No a my už od té doby už jsme jenom byli na té ulici tam před hotelem a tak a už jsme, no a jsme se přijeli a tady jsme jako začali jezdit před, před, barákem, pak trošku až, až dolů, až do školy a tohle, ale jsme, no a prostě Začali jsme potkávat ty první kluky, kteří by byli, my jsme se neznali, ale spojovalo nás vlastně to, že to nikdo jiný neměl, takže najednou nás bylo, já nevím, čtyři, když nás čtyři, pět jelo dolů jako evropskou nebo kladenskou jako večer tam ještě takový tolik aut ani neexistovalo, ne, ne tak to byl zážitek, jako na to si dobře pamatuju, pak jsme hledali ty místa, kde je nejlepší asfalt, že jo? A kde, kde... ale to už jsem si všimnul, že, že se jezdilo na spalce někdo takhle z toho pruďáku, to většinou ty, co měli ty horší kolečka, jako. protože my jsme takovýhle kopec nepotřebovali, aby nám to jelo, jo? Ale, no a pak se samozřejmě to hrozně rychle rozjelo, No ale, no a pak, když se, teď se vrátím konečně k té otázce, když jsme navštívili první <laughs> no, skate. Super. Já už to něj skate, úplně jo. zapomněl. <laughs> ne, no, protože tyhle ty prkna no. se prodávaly pravděpodobně, to si tak představu, že to byl takovýhle typ. Teď, těch, tak prostě, ty... No to ještě, ne, to ještě nebyly ještě ne, tyhle, te, ještě ne, tyhle Ještě ne, typ. tak, no, tak to je, bylo, za chviličku. To bylo takovýhle prostě plastový prknou, jednoduchý. Odlitek a vlastně to bylo jenom na to ježdění. Jo. A to si myslím, že se prodávalo v nějakém sportu nebo prostě někde, kde vedle nějakých jiných věcí. To ještě uhum. nebylo tak rozjetý. No. A když jsme se tam, oni nás jako nepouštili nějak pravidelně, ale jednou za dva, za tři roky nás tam jako pustili za tím tátou, za, od téhle doby. Vlastně, o tím se to po těch osmi letech poprvé a pak se to jako trošku povolilo, že věděli, že se vracíme, nebo já nevím. Prostě, takže, no a to bylo někdy v 78 nebo 9, to jsem tady volal Kubíka Suchýho, který tenkrát tam byl s náma, syn pana Suchýho, a, a pro, taky bydlel na Vestřešovicích a tam byl právě, jsme jezdili hodně v té dělostřelecký, nebo na, na, na tom moc tak, nebo cukrovarnický. Hmm. Tak, jsme, tak jsme jezdili spolu a on, on měl taky prkno. A tam vím, že jsme bydleli, táta tam měl blízko Central Parku byt a z toho jsme zjistili, že asi o dva bloky dál. My jsme byli takový, jako jsme se nikam daleko nepouštili v tom New Yorku. Jo. Mimochodem, to ten náš žera zjistil, že tam jako se neválej ty chudí na zemi na každém rohu a že ho hned zabijou a tohle. On prostě byl úplně nadšený. Jako, no, no, to si myslím. z toho, z toho, tom, to. Ale, no takže, ale my jsme přece jenom měli respekt vůči nějakému cizímu prostředí tak jsme ale zjistili, že docela blízko je takový veliký skate shop, jo, fakt veliký. Byl pod takovým barákem, kdo, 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 tom, kdo tam byl, tak možná to i viděl. Myslím, že v New Yorku jsou dva ty domy, takový, má takový tvar, takové jako, takhle jako taková černá stěna, takhle jako prohnutý dolů. A má je na nohách a tam je takový podloubí a v tom podloubí bylo pár obchodů okay. a jeden z nich byl ten, ten skateový obchod. Ale to byl úplně jako ráj v té době. Se za ty dva, tři roky, co jsme tam že tenkrát byli poprvé a se vrátili, tak se to úplně jako rozjelo. A, jo, takhle, tak. a, a, právě, že tam už najednou byly samostatně treky, kolečka, desky. To předtím bylo, že si člověk koupil prostě takovýhle prkno a tam bylo všechno. Uh -huh. Že? Jako tady, ten já, Serol já, já. taky to nebyl, jestli šel koupit desku a to koupil si prostě blbý prkno a všechno tam bylo. Že? Ale najednou se to oddělovalo a prostě takže tam jsme úplně každý den jako kukovali a tam si teda, bo tam tu si ten kubík suchý přivez jako nádherný takový to bylo poprvé jsem viděl, a moc jsem to pak už neviděl to to byly takové pokusy to byla vlastně z, z, z železná jako taková z nějakého asi kovu prostě deska mm -hmm. která byla vlastně tenká proti těm překliškovým nebo plastovým, a a měla docela byla jako pružná docela pružila a bylo to takový větší prkno a vím, že si koupil vlastně, protože on měl přísun z Anglie, tam měl jako příbuzný, tak Kuba měl většinou dobrý, ten měl jedny, jedny, podle mě, měl první jako kryptoniky kola jako u nás v Česku, co já jsem viděl, jo, Aha. krásný, veliký, prostě takový jako měkký, že i na to blbý asfaltu, to jako dobře, jo. No a on si tam vlastně dokoupil jako takový komponent, to prkno vinkrát. neměl na něj, a příběh, jako furt tam chodil, furt tam chodil, furt tam chodil, vždycky tohle. A už to bylo před odjezdem, že jsme předtím byli tam u v tom, on, on, má v Connecticutu už je, tam jsme utratili všechny prachy a, a on prostě tohle a furt tam chodil a co měl na to a teď mu chybělo, a nevím, jestli to stálo prostě 60 dolarů nebo 50 dolarů a on už měl prostě pár dolarů, jenom že ať jsme měli den před odjezdem a furt tam chodil, furt tam chodil a bylo, my jsme mu nemohli, neuměli nějak pomoct, ale jednou jsme se vrátili k tátovi, zase jsme tam prostě o tom furt mluvili a byl tam Ivan Paser, jeho tátu, v takový souputník, že? kamarád a filmař, výborný člověk taky. No a, a ten Ivan byl strašně, to byl takový, on miloval příběhy, to byl vypravěč, jak jsem ho poznal a, a dělal, že krásné filmy jako tady a pak i tam, ale a on byl hrozně, to si pamatuju i já, že, že, že to byl jeden z těch dospělých, který se ti tak věnujou, že ty najednou úplně, jo, většinou ty dospělí, jako no, jasně, jo, hlabečku, jasně. a hnozdar. jo, a někdy rodiče to bohužel dělají, jako k svým dětem, že tě tak jako odbejvají, mají ty svoje starosti, já to jako chápu, to není, ale, v, v tu, ale díky tomu jsem si všiml, že pár, nebo si pamatuju pár dospělých lidí, kteří se k nám jako k dětskám chovali, jako k rovnýmu. A to byl ten, jeden z nich byl ten Ivan Pasir. A, a hrozně poslouchal a říkal, a co to je tohle a jak to, a jak, a jak, to vypadá. A on mu vyprávěl, ta deska to je tohle a teď mu vyprávěl ty rozdíly, jak je to tohle. A on jako s velkým zájmem, i když pravděpodobně to dělal pro něj, pro toho klubu. no a pak řekl, no a, co, a, kolik to stojí? A on říkal, no stojí to 60 dolarů a, no a, a to, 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 ty jako tohle a, no a už tohle. A, no a on vytách prostě, padé a řekl, si to koupit. A teď prostě ten, jo, běžel ten kubík jo, a prostě no a přinesl to prkno a to byl jako krás, krásný vlastně příběh, jak splnil prostě tomu kubovi ten sen, no. takže to byl první sk, jako skate shop, který jsme navštívili a, a a jsme se tam samozřejmě vraceli, kdykoliv jsme mohli mohli jako se tam utáty objevit a no a, a možná tam jsme někde koupili to potom to prkno, co, co jsem tady přinesl, ale musím říct, že to je vlastně my jsme prožili, díky tomu, že jsme byli asi u toho začátku, takový ten celý vývoj, že Protože opravdu nejdřív mm -hmm. se jezdilo jenom i ten slalom a tak Jasně. se jako po ulici, pak se začalo, vlastně se post, udělali první závody, pak byl nějaký Strahovský Vím, že na Strohově se udělal nějaký závod, jsem dokonce jako vyhrál a pak, pak jsem, já jsem v tom Salomu celkem mi to šlo, v tom, v tom bazénu tolik ne. Říkal jsi tam Kingovský, že jsi <laughs> do docela Na, to, v tom, na, na tom, tom jo. Víš, citoval. Jo, já jsem, tak Já tam mám je... pak ještě nějaký citát. <laughs> no, ale, ale jako m, m, ono se vlastně jezdil ten slalom, pak se, že jo, začalo jako, že skákat do dálky, no to byl do, výšky, jo, byl do byl dálky, to... úlet, jako. To se taky zúčastnil? No jasně, no tak to na těch závodech všichni všechno dělali, jo. A do vejšky. To mělo logiku, to z toho, myslím, že postupně se to vyvinulo a dneska to je to jako nádhera, co všechno se jako dá dělat, ale ten skok do dálky, to byl fakt taková, jako to, to byl punk, jako jo. A taky jsem si nevšiml, že by to nějak pokračovalo. Ne, ne, ne. Občas uh, z nějakých sranda závodech to kluci udělají, že dají doprostřed bečky s pivem a to, jo. ale vypadá to úplně stejně, jako když jsem se díval na ten Kingovský, spousta no. krve, no. uh, bolesti a no a občas no. někdo doletí, no. No jako ten je myslím, sekce toho filmu, jo, Tenhle, ten, tato, ta scéna, ty skok do dálky. <laughs> ty no. kyčle krvavý a no. tohle to. Ale jenom, že prostě z toho ježdění vlastně pak se, pak je, začali je. kluci na, dělat ty první triky, nějaký kickflip a prostě takový, a, ta, a najednou se začalo to prkno jako tomu přizpůsobovat, mm -hmm. nebo se objevily asi ty bazény, ano, ano. takže už ty malý prkinka už tam jako, takže se to zvětšovalo a, a tak dále a, a myslím, že se to začalo vyvíjet a díky Tomu byl potom po těch třech letech. Co já jsem to, to ten, ten obchod narvaný už jako takovým rozličným prostě zbožím menší. Takže vlastně větší. jste viděli ten průběh takhle. Krásně, jo, já myslím, že jo, ten že, vývoj nás jak říká, Jak říká, já nevím, kdo to byl, jestli Petrka nebo někdo, nebo prostě říká v tom krásně v tom v tom, v tý, uh, starý zákon skateboardingu, v té knize, jo, prkínko na maso jsme si uřízeli nebo něco, jo, jo. tak tam jako říkal Oli, ty vole, to neexistovalo, nebo něco takového. Jo, jo <laughs> to, <laughs> to nezjím, V té době opravdu um, prostě to vůbec jako to se, to se vyvělo, ale jako samozřejmě strašným fofrem, že jo, takže, takže to trvalo nevím, dva, tři, čtyři roky a už, už to hmm. jako bylo všechno. No. Jak rychle jste se naučili, vlastně, když vám, někde, když vám donesli ten skate, tak to byla úplně nová věc. Jak rychle jste se vlastně naučili na tom jezdit nebo zastavovat? No jako, myslím, že to, vše, to je vždycky jak ze vším. Člověk se naučí tak rychle, kolik času tomu věnuje. jste Takže, byli ve dvou, že na to? My jsme byli ve dvou, ale... A to je pravda, že, ale to myslím, že v tomhle případě nehrálo roli. My, ono ty, tě, jako u nás... Fungoval asi víc podvědomě než vědomě, že taková jako ne rivalita, ale v tom smyslu, že my, jsme, my máme stejnou základní čáru, my jsme prostě dvojčata, a když ten jeden najednou byl v něčem lepší, tak to znamenalo, že proto víc udělal, protože to nebylo jako. Yes. Prostě my jsme, my jsme měli ty možnosti a schopnosti stejný, v kůzci, fyzicky, prostě stejný. Takže my jsme se furt, jako možná tohle nás honilo, že jsme třeba při sportování, jako když někdo dosáhl lepšího výkonu, tak ten druhý věděl, že musí zabrat, nebo že ten proto udělal víc a nás to hecovalo. Takže vás to hecovalo. Ne, že by jsme jako spolu soupeřili, ale, ale, je pravda, že, že jsme mohli pozorovat, jako že... Přece když to udělá brácha, tak to musí dělat udělat Přesně, taky. Ne? Přesně, no, tak, tak. <hým> ale... Jako na, my, si, na, my jsme se učili to rychle, protože jsme furt na tom byli, my jsme pak už to jako nepustili z ruky, ale to mimochodem je krásný jako dneska pozorovat, že to je fenomén, že to je věc, která já jsem za život viděl, vzniklo takových sportů a věcí a vyvinuli se různě a tohle, tohle. A něco taky takhle jako vydrželo, ale tady je jasný, že vzniklo něco, co už nikdy, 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 nikdy nezmizí z našeho života, stejně jako kolo nebo něco a, takového. A, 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 a. Je to prostě věc, která bude bavit a projde tím, neříkám všichni, ale myslím si, že hodně li jako lidí mladých v nějakém věku tím projde. Prostě jednou to zkouzne, se něco zkusí. Už to nezmizí. Jsou nějaké takové mod, modifikace různé, ale ten klasický skate prostě bude fungovat. No a to je stejný furt, jo. budou to lidi nosit na, na, na zádech rok, dva, pět, deset, možná celý život někdo, jo, ale prostě takhle my jsme to měli. My jsme prostě a to se nezměnilo. To není, že my jsme byli jiný, než jsou dneska prostě kluci a holky, jako, my jsme pak bez toho nemohli být, takže já si myslím, že když to takhle chytne, a je to jak ze vším. Prostě se začneš učit na kytaru, někdo to nechá, učí se tři akordy a někdo prostě mu to nedá musí, musí každý den. No a my jsme fakt byli jako kromě toho, co museli sedět ve škole, tak tam jsme ho jenom tak jako měli vedle sebe a jinak jsme... A i půl... ve škole? No, tak jsme jezdili že, do školy. No, to? Jasně, no, tak to je taky dobrý, že jedeš, pak když potřebuješ přejet, já nevím, tenkrát zase ty silnice, by, by, musejš, tu trasu no. si musel docela hledat. No já jsem si to jako nedovolil v 90. letech jet do školy na skate, protože učitel taky byly jako hodně nervózní ne. vlastně ze všeho a vy už jste tenkrát jako no, jeli tak, v pohodě. Kdyžko... jsme to nechali někde v šatně do, dole, kde jsme si přezovali boty, ale to jsme asi ani neudělali, protože to byla vzácnost. No. Jako, to prostě <coughs> leželo vedle nás. Je, já myslím, že my jsme to vůbec, to, to taky asi záleží, jako kam, kdo, vypíval, kdo, je třídní nebo prostě to no. je pravda. Jo. A kdyby člověk jako si vzal kolo do třídy, tak možná je to, ale tohle nebyl jako důvod to. Ne, že to ale nemohl nikdo znát, že nemohli chápat, jako co to je, že? No, ta, ale ta on, on byl vlastně menší a on byl takhle malinký. Je to bylo on byl takhle celkem skladný, ty první prkínka byly jako no, hodně právě, skladný, jo, to nikomu nemohlo překážet. Ale ono to zase v té době působilo trošku pak pak se pak, že jo, Samozřejmě, že to je jako se snowboardem, jo? najednou se o, o, lidi na to koukají, někoho to fascinovalo, když se to bylo poprvé, a spousta lidí nadávala prostě, protože jim to přišlo, že to tam nepatří na tu sjezdovku, a možná do dneška některý bylo nadávat, no to tak už s tím skejtem to je stejný, akorát, že tam fungoval v té první ča fázi ten, ten, ten šok, to překvapení, co to je, hodně lidí se o to zajímalo, já si pamatuju, jako před tím barákem, když jsme jezdili, tak ty sousedí, ty, ty, ty to, tam by přišla, to byla slavná ilustrátorka Helena Zmatlíková, jo, dělala prostě, já nevím, děti z Bulerbinu a, a Honzíková cesta, jako dětský knihy ilustrovala krásná, jako opravdu jako, jako slavná ilustrátorka. tak jsem vyrostl na těch knihách, no, to je zajímavé. No, no. a ona bydlela v tom samém baráku, to byla jako bytová jednotka, jak se tomu říká, prostě to bylo, a ona bydlela jako v tom baráku vedle ve vchodu, ale No, byla fajn taková paní, a občas přišla jednou k nám, přišla do chod, do chodbičky, tam něco s mámou něco. A, a, a říkala, já vás viděla, jak tam jezdíte na tom prkínku, já, pokažte mi to, a tak já v té malé chodbičce, prostě v, tý, v, tý, v tom bytě, jako, tam bylo lino, úplně se na to pamatuju, tak ona si tak jako na to začala stoupat. A to byla paní stará, jo, prostě to. A teď my jsme ji tak jako chtěli prostě držet, jo, ale to je nejo, každý, kdo na to stoupnul, ví, že na tom se, jako když to jede, tak dobrý, ale když to stojí, tak to je prostě strašný, jo. To se, no. No a samozřejmě, že jako normálně prostě tak, se, tak jako to a najednou jí to ulítlo a úplně jako dž, takhle se bouchalo do, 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 No a teď tak jako zmateně a to bylo, to si pamatuju, jak to mě zatrnulo. Ale, ale jenom tím zase chci říct, Luzdrán, že, to, že, ty lidi byli tím fascinovaný. Jo. Takže si myslím, že i ty učitelé a učitelky jako to nějak v té době možná tolerovali, lero, to víc než potom, když Aha. se to rozjelo a všichni a jako téma, do tohle a támhle, a, tak možná jim to začalo víc vadit, ale v té době to bylo hodně jako nový a překvapivý, tak se některý i zajímali. Jako no. Takže vy jste vlastně první, první průjezdy jste zažili v New Yorku. Nebo Oni ne, my jsme jako, myslím, že tam jsme zase toho tolik nenajezdili. Jo? My, jsme, my jsme jako asi to tam sebou měli. Tam Já ty se... říká, že to dostal tam. Něj... Jo, ale to ano. ne, to bylo, ty, ty, ty ta cerem, ten, ten oskaři, to se dává v Los Angeles. Aha. A my jsme poprvé, jako by to, tam jsme to se pamatuju, že jsme to furt pak před hotýlkem. No ještě lepší, Los Angeles jako, jo, jako jo, jo. Jo. No, tam tak to vymyslel no, se no, že no, jo, tak, tak, tím se možná stalo, že by o tom ten táta nevěděl, protože on žije v New Yorku. A přeletěl tam jenom na ty Oscary. Že no, je by možný. se to ještě nedostalo na no, to Oscary? No. No, no, jako, no, když jako, to v té době vznikalo, vlastně. Jako tak... se to samozřejmě logicky rozšířilo víc. Jasi. Nejpoprvé ne, začalo z toho města z toho místa dál a dál. Ano. Tam už to jelo a někde jinde to třeba tolik nebylo. Jako, no, jako rozhodně vím, že on to v té době ještě ne, neznal. Prostě. No. No. Dobře, takže hmm. eh, jak. Dělal jsi třeba nějaký sporty před tím skateem, nebo něco, nějaký koníčky a všechno šlo potom, když jsi začal skejtovat stranou, jak to tady bylo vlastně skoro u všech jo, lidí, je, jo, co tady bylo? To určitě, jo, to jo, jako my jsme, my jsme jako chodili do sportovky od šestý třídy, to znamená, no jak, čekaj, jak to, jak to vychází, časově, nějak takhle, prostě my jsme jako v hodně sportovali a Hráli jsme třeba tenis hodně a to myslím, že šlo stranou. No a, ale my jsme jako nebyli nějak moc dobrý jo, na ten sport, jako na atletiku nebo tak, akorát, že prostě nevěděli, co s náma naši, tak nás dali na tu sportovku a to no, nás to bavilo. Ale jak začal skate, tak, tak to pak trvalo až vlastně do, až do vysokého, než jsem šel na, na vysokou, tak tam jsem na Gimplu jsme nedělali nic jiného, to jsme jenom jezdili. To bylo už na Strahově Učko a prostě mm -hmm. se jezdilo jezdil na Strahov. A, ale my jsme začali jezdit hodně na Bruslích potom, to, na, v té rampě, takže víc než na skateu. Jak to? Nevím, nějak mi to vyšlo, nebo prostě mi to přišlo jednodušší. A, a nějak jsem, jako, fakt jsem přejel jako na, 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 ty Brusle. A, a vlastně jsem jako skate měl, že jsem na tom měl, jako jezdil furt, ale rozhodně jsme nebyli tak dobrý jako třeba Zobák nebo někdo v té rampě na Prkně. Aha. Zatímco Zobák byl dobrý naprkněj, na prkně, na bruslí, to tak, my, teď chtěl dodát, že... <laughs> tak my jsme jako se začali soustředit na ty brusle a nějak Aha. mi to prostě přišlo, nevím, asi jsem se mít bál, nebo, nebo mě to vyzbavilo. Tak je to přirozenější. Půjde. Ale je to něco půjde. na tom, jo. Ale, ale, bylo taky to účko, tenkrát bylo fakt jako drsný, jo, to, jsem... <laughs> bylo, to, bylo, jako, to, tam nebyla žádná ta rovinka, to no bylo, vůbec. byl přetlak, jako a ještě nad tím byl navařený ten metrovej. To, to, bez, to, se udělalo a pak se tam navařil ten metr. tam, když se člověk jako tak... No, to bylo. Ale nějak je to, to. No, tak, tak jsme jezdili na Bruslích, ale to to mi zůstalo i jako na té vejšce, že jsem pak chodil na, jako na damu, ale na katedru loutkářství, Tam jsem začal studovat ty loutky. A musím říct, že tam někde jsem vlastně jako začal opouštět ten, ten svět, jako. Ne toho skate nebo Bruslí, ale těch lidí, protože ta škola mě pohltila, bavilo mě to a byl jsem tam od rána vlastně do, do, do večera a, a tak dále. A začali jsme dělat pak samozřejmě svoje věci a, a cestovat a živit se tím. No, ale to neznamená, že jsem strčil skejta do kouta, jo? To jsem měl lidský a ty brusle jako úplně vždycky, To vlastně jsem, to jsem jezdil, až se to mě bavilo nejvíc, že my jsme bydli, jako s mámou tam, když jsme bydleli ještě, tak jsme bydleli v Dejvicích. Jakoby takhle, když to už jako na kdo to zná, prostě ta, tam už stoupá ta evropská nahoru, jo? Dneska mm -hmm. se evropská, prostě tam tuď se dalo právě jet, já ta moje škola byla ve, dole na malé straně, a já jsem si našel cestu úplně, jako že jsem jel z domova až, až do té školy. Jako jsem dělal každý den, ale jediný úsek, který byl blbej. Z až na malou stranu. No, ale právě tam byl jediný blbej. No a to se jelo furt, protože prostě já jsem fakt to jel jako na Hračanskou, jsem se dostal krásně. A jo, po, po tom Hračenskou rovně, no a pak Chodkovou. Chodko, no a to je ta dlouhá, tam, je, tam jsou kočičí hlavy, to vůbec nešlo, ale je tam ta myší díra, takzvaná, co vede v Majster. Takže se běhneš pár schůdků a pak je takový prostě jo, brutální já je na skejtu, no. Tam je škoda, že to končí. A tam, tam jsou dole zase skoda. schody. No ale to já jsem se naučil jako jezdit úplně jako Fakt, na bruslích, a pak jsem měl krásně jako tou Valštejnskou, jako tý k svojí škole, jako stranu, takhle. Jo, tam, byla, takhle krás, tam, byla, v Ledeburském je. paláci tenkrát, ta, ta loutkárna, to bylo Tam už byla falt dobrý? Tam byl dobrý, no, tam se to šlo. No, takže to, co jsem jezdil furt, ale už jsem se jako ne, ne, už jsem nejezdil na Strahov, nebo prostě jsem se tam nevracel. A je pravda, že v té době hodně to ještě jelo, a já nevím, Luděk Váša a kluci, kteří toho zůstali, prostě Láňaris nebo ten Zobák, a, ale i tím, že se objevily ty obchody tady a, a, a vlastně zůstali v tom světě i jako pracovně, nebo jak to říct. Mm -hmm tak se teprve dělali ty první ty oficiální velký závody, ten Euroskate a tohle myslím, že bylo nějak v té době, kdy my už jsme jako pomalinku se vzalovali. vzdalovali. No. vy jste začátku zjišťovali, že existují nějaké triky nebo něco, měli jste nějaký časopisy, infa, video, no. na to se ptát nebudu, protože to nevím, na čem byste si to pustili. No, jako... Asi, nebo nějaký záběry byly? Je, nebo... je to, je to, je to tohle je taky, jo. Vlastně video, vzniklo v podstatě v této tý době někde, jo? Ty první. No, jasně. <laughs> takže bylo nejdřív černobílý. A pak bylo, jo, bylo nejdřív černobílí a pak bylo barevný. A proto třeba, když... Já jsem mladý, já zažil jenom barevný video. No, no, ale když se podíváš, jestli jsi viděl ten film, teď nevím, jak se to, jak se to, Barton to natočil, je to, je to o snowboardiácích, je tam takový starý američan snowboardiák a jmenuje se to... To byl Hánost to by to bych to jsem určitě neviděl. No ale tam oni no. tenkrát, to bylo krásný, protože oni prostě tenkrát jezdili nějaký bráchové, v jo, včelákové. a to byli kluci, jeden byl starší a ten Pardon, v nebo v Jo, jo, Jste ten ta rodina, v městě, jo, A ten jeden jezdil hodně, a ten druhý ten druhej starší byl Um, pracoval na Strahově pro, pro ten svaz sportovců, nebo co, mm -hmm. a měl v, v, právě to video, jako tu kameru, ale nesměl to samozřejmě nosit, používat jinak, než že točil ty zápasy a pak to rozebírali. Takrát eh, to, to tady ne, nikdo nesměl ani mít, ani to neměl, ani to mít nesměl. Že jo? Ani kopírku člověk nesměl mít za komunistů doma, nebo oficiálně. Jo? A, a, a oni, on to vždycky pronesl a začal točit první takový, ty, ty, i ty skejťáky, protože ten jeho brácha hodně jezdil, tak točil ty kluky. A Aha. tenkrát natočil, udělali film, který se jmenuje Sněžní děvky, to možná viděl. Ejo, to jsem a zas... tam je prostě, postavili si spolec. kluci můstek, a tam je ještě bugin a tahle parta, a tam vzkáčuje to černobílý. No a ten, když točili o prvním snowboardingu ty američaní, Barton prostě, vím, že to vzniklo díky taky Bartnu. A ten film tady běžel dokonce nějak v distribuci, nebo to někde já ale jsem bohužel nepamatuji, jak se to jmenovalo. Možná, no. A, a teď jako tam jsou záběry, je to, a tam je to, tam jsou záběry z Ameriky a to jsou sídle kopie těch prvních videí a ty jsou barevné. A najednou je tam černobílí a to jsou tyhle ty záběry toho včeláka. Z a, Česka. Z Česka. A ještě je to krásný příběh, protože ten Barton to koupil, protože ten včele, protože ty kluci jako váš, nevím, kdo to tenkrát dělal, tak vzali normálně drze, protože my jsme tady v té době nějaký autorský práva, ne, ne? Váša to říkal. Tak oni vzali to prkno. Tam viděli ty hory, Barton, tak to, to vzali a kompletně to prostě okopčili. Váša říkal, já jsem se ho ptal, kde vzali Barton a on říkal, že to skopíroval. No a, postavili pár těch prken a jezdilo se prostě a vůbec jako neřešili, že by třeba, a ten Barton, ten, tenkrát, že, že Barton prostě, Místo, aby je zažaloval, tak zaplatil peníze, koupil si to od nich a to ještě tak, že ten Roman byl vážně nemocný, bohužel zemřel na, na loukémii a potřeboval peníze na tu operaci nebo na tu léčbu a on vlastně mu tím ještě jako pomohl. Takže ten, ale bylo to, ale koupil to samozřejmě proto, že to jsou záběry na Bartnových jakoby prknách, ale ty tady slepili prostě chuci. A, no ale proto to říkám, že to jsou jediný záběry černobílí v tom americkém filmu. A já si myslím, že oni, oni nemají ty první záběry, proto by tam podle mě byly. Protože v té době v té Americe už bylo to video prostě barevný. A jasně. A možná, že to byla ta doba, kde se to prostě měnilo černobílá barva, ale tady my jsme měli jenom to černobílý. Takže tam jsou fakt jako unikátní záběry, které jsou černobílý, protože ještě my tady jsme video barevný neměli. No. To je hustý. No. To se vůbec neví. No, jako v tom filmu to použitý nebo... je, a, a, jinak myslím, že mezi lidma, co s se to ví, ten film Sněžný děvky tady jako vlastně no, to existoval myslím, sám o sobě. To myslím, myslím, někde je online. Takový krátký nedivel, zestřich, no, jo, tam no, no. je Zobák, Bagin a prostě Váša, kluci, myslím, já nevím na YouTube, přes tě, Nebo mě, někde je, jsem je, to... Hláďari, jsi, nevím. Ale, ale jo, to někde bude. Ale bylo to právě použitý v tomhle tom velkofilmu o těch začátcích toho snowboardingu. No. Tak jenom, že, že jako No a ty se na nějaký ty, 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 ty naše inspirace, no, nebo co měli no, časák, no my jsme měli, to bylo jako, že jo, tak kluci tenkrát každý psal, kdo, kdo neměl ty možnosti, nebo někoho příbuzný, tak psal uh, nějaký ty firmě, kolečka, samolepky, časáky, jo. A občas něco přišlo. A my jsme měli teda to no štěstí, že jsme tam měli toho tátu a že jsme tam občas jednou za ty dva, tři roky nás pustili a my jsme třeba nakoupili prostě všechno, co jsme mohli a pak jsme jako v Bibli tam seděli s, tě, a listovali a tam prostě Alva a Peralta a prostě všechno jsme to, prostě jsme to tam prostě sledovali. No a tam jako, nevím jestli z toho, jo, z toho spíš se pamatuju, že ty, ty, ty bazény a tyhle ty věci, že to tady moc nebylo, ale to jako ty první triky, to si nemyslím, že jsme jako okoukávali z nějakých... Instincty to já mám nějaké. pocit, to přesně, že lidi začali ty kluci, každý blbnout, dělal, co to zkoušel, zkoušel, co to dělá, no ale pak se samozřejmě, hele, tamhle už dělají tohle a tohle, tak to samozřejmě ta inspirace byla taky, ale já myslím, že jako je to logický, každý se snaží potom hledat, jako co se s tím dá ještě udělat, že jo. Já myslím, že tak nějak vznikla kolová nebo uh, sálová cyklistika, jo? že prostě už jim nestačilo jenom. No poslední tak tři díry se vzad... vždycky dostan ke kolové. To byl fenomén, že jo, tady v čepraci pospíšilo no ale taky, podle mě, nevzniklo kolo pro to, aby s ním někdo kopal. No no já do balonu, taky myslím, jako no, no, přesně, přesně. <laughs> <laughs> uh, jak vlastně šel dohromady komunismus a skateboarding? Nebo. No, jako je to zajímavý, tam oni to docela dobře o tom, myslím, se mluví i v tom Kings v tom filmu. že se to klásně schovalo pod. Jo, sesem jo, oni, jo, ale dvě dva důvody, jo. Jeden byl, že co, na tom jako je špatně, jo. To je jediný, co je na tom špatně, že ten skateboard je z Ameriky. Mm, to je problém, mm, jo. V té době Genie byl problém, jo, nebo dlouhý vlasy byl problém. To prostě najednou, ale to jako to bylo, to bylo jedna věc, no ale co byl problém pro ty komunisty, nebo prostě ty, kdo to jako nenáviděli ty, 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 ty Ameriku z západu, a vše, cokoliv z západu. Byl, že měli děti no a ty děti tomu propadaly taky. A... Jako. Jo? A teď najednou co? Mám to, jak to mám tomu chlapečkovi doma vysvětlit prostě, že ten skateboard nemů, to nemůže, nemůže mít. Ne, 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 <laughs> ještě, ještě navíc, když já zrovna ty komuši byli jediný, který jim ho mohli dopřát. Ty furt někde cestovali, nebo prostě měli ty bony a ty valuty, ty, to, ty, ty, samozřejmě měli ten přístup k tomu, tyhle ty moci prostě. No jak to tomu chlapečkovi vysvětlím? <laughs> Tamhle to to má, že jo. Péťa s Máťou má tatínka v Americe, to je strašný. No jo, mám za to, ale oni mají skejta. No jo, tak oni museli prostě, ne. no. Tohle přesně zničilo ten komunismus tady sám, jako tohle byl jeden mm, tohle z důvodů, je že lidi chtěli mít to, co prostě mají lidi na západě. No už se to nedalo zastavit. A tak... už to chtěli mít i ti komunisti. No, no jak říkám, ten, nebo... náš, ten náš děda nebyl jako jako oslovený denkrát tím, že to tam je nějaký krásnější, nebo nebo že se tam někomu žije líp, nebo jo, to byly pro ně velký auta, to, to samozřejmě to bylo jako vzrušo, jo. ale co, co, co ho jako zlomilo nebo přes svědčilo nebo změnilo jeho názor, že mu lhali, že prostě že mu tady furt říkali, že to tam je hrozný, že to tam je vošklivý, že to tam je chudoba, že tam umírají lidi, že ho okradou a najednou viděl, že ne, že tam jsou normální lidi, kteří si s ním povídají, kteří prostě tam žijou, že, že, že to, Jo, a kromě toho na každém rohu byli třeba dvě, on byl úplně, on byl z hotelu, říkal na náš táta, nám to vyprávěl, jak Vy, běžel, někam z táta. se bude povídat. A viděl tam dědu, jak tam stojí, prostě 60 letý pán, jemu byl 60 v době, jo. A, a stál prostě takhle na rohu a koukal, že On se jako samozřejmě bál opustit to teritorium, on ani nemluvil anglicky, mluvil dobře německy, ale prostě To tohle asi byla bariéra, ale stál. Na táta někam odjel, skočil do taxika, odjel na nějaký rozhovor, to bylo kolem těch Oscarů, tohle. Vrátil se do hotelu za dvě hodiny a on tam furt stál děda, jo. A on říká, pane křesadlo, co, co, co tady, co co, koukáte? On říkal, podívejte, Miloši, tamhle, tadyhle, podívej, tamhle je jedna pumpa, tamhle je druhá pumpa. Jo, ale to bylo potřeba, potřeba že v té době mezi Prahou a Brnem byla jediná pumpa, jo, třeba. Já jsem se že úplně o ničem jiným. Ne, on byl fascinovaný věcma, on čekal nějakou chudobu, že tam lidi chodí asi s kanistrama, prostě když tady teda máme jednu pumpu a čekáme tam fronty, tak tam to bude ještě horší. A ono to tam prostě bylo úplně obráceně. A von tohle bylo ten problém, že mu lhali. a to, jak říkáš, tak prostě lidi najednou to, kdo tohle zažil, no tak už nemohl jako věřit to tomu, jestli... že je něco v pořádku, jako, ne, že, ale že mu lžou, že mu neřeknou, hele, tady je to takhle, a tamhle je to takhle, musíš si vybrat nebo cokoliv, ale prostě ti lžou, že to, no, to bylo pro starého pána, který žil takovým, jako myslím, takovýho poctivýho, který pracoval celý život a to, to bylo velký zklamání. No. To si myslím. To možná začalo ten rozklad, prostě u těchto lidí musel začít tady, prostě. No ano. Podvedli ho, no. No, ale jsme zabrousili z toho To ne, <laughs> to k tomu patří samozřejmě. Mm. Jo, jako ta celá doba se že odvíjela, nebo ten, tenhle, ten, o čem mluvíme, se pro nás odvíjelo v téhle době, že jo, nebo... Takže je to samozřejmě spojený. Pak přišel pan že jo? No a je to, je. byl, to byl větší problém. No to mám protože, tady zrovna otázečku. No. Je, co byste jste poslouchali v téhle době, když jste skateovali, Existoval už, měl někdo třeba nějaký magneták no, přenosný nebo něco, nebo něco takového? Tak hele, o tom ti něco řekl. v, v, v mém životě, jak to bylo. Jo? Když jsme byli někde, no, nevím, co to bylo, asi, už jsme byli asi v té 600 sedmice, nevím, jezdilo se na takzvaný nějaký, ne škola v přírodě, ale my jsme měli, jako že jsme tam sportovali a tak to muselo být někdy prostě. Jo. No tak v té době jsme za mámou šli a prostě je sebe nám půjčila kazeťák jako sebou. Ale to bylo mono kazeták na, tý, na kazety, že jo. už jste tam mohli dát i dovnitř to? No to jo, ale předtím byly jenom ty páskáče a to bylo velký, to se nikam jako nevozilo. A najednou byl ten kazeťák, ale byl mono. Takže to přenosný, že jo? jo. Takže tím to začalo. No a pak právě v této tý době začal už Walkman. A to bylo jako, to bylo jako že kazeta do toho, a máš to, ale máš to malý. No. A to já jsem jich měl, se pamatuju, třeba čtyři postupně, jak se to, jak se to zlepšilo tohle. A najednou přišla MP3 už byl konec jako s tím. Ještě mezi tím Discman. Že jo? No Discman, máš ale pravdu. Tento, to, se muselo takhle jsem nosit. nosit. Přesně, no. to, to, ta kazeťák, ten, ten byl lepší, že? ten, to je no pravda. Jest, ten, jo. ten, ten jako... no. Ten, ten snesli kroky. Jo, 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 máš pravdu. Teď jsem zrovna našel tam, tam, tam nějaký doma ještě asi tři, tři starý. No. Fakt, jo. jo? Ty ale, krásu, to jsi... ale to mě hrozně baví, protože. To jsi mohl donést všechno, no. jo. Jak... bych doma našel Volkmena, ne? Aby dneska věděli lidi, že jako když chtěl člověk skateovat s muzikou, tak měl prostě v kapse pravda, jako tak no? velkou věc a nesměl spadnout. Jako nesmělo se toho dotknout země. To je pravda. Jinak už to nefungovalo. Když jsme no. vůbec s mm. tím člověk ani nechodil, to jo, si doma jo, položil. Pravda.

Pak byla nějaká minidisk, to se vůbec nechytlo. Mini disk ten se To, nechyl, to stálo asi to... 20 tisíc, jako ten přístroj, a nikdo na to, to... neměl počítat, no, aby bo, si tam to dal bo to bo špatný, ale on se vlastně používal ten mini disk, to bylo zajímavý. My jsme pak že jo, začali dělat to divadlo, tak se vlastně že tak se hledal nějaký nosič, z kterého pouštíš třeba hudbu. Já, a my a jsme jsi řešil, jsi... my jsme to vždycky řešili z toho jakoby Pásku. Z Disney, ne, z d, jako CDčka. CD ale právě někdo tenkrát nám řekl, že ten mini disk je jako lepší. Tamhle ze toho víc asi víc kvalita možná a, a hlavně to tam, tam to nějak jako Šlo nějak jinak pouštět, zatímco u toho CD, než se to roztočí, než je to možný. naběhne, jaký tam byl no. proklus časový, nevím. Takže my jsme třeba používali minidisk jako Aha, na, na pouštění to hudby do představení. Byla. Ale máš pravdu, že jako do kapsy to se nikdy Ne, je. za mě to měl jeden kluk a to, to prostě refikul. stálo ten přístroj stálo 20 tisíc. Tak a teď jste si k tomu musel koupit ještě ten počítač, který jako, no. abyste si tam tu hudbu dal. A pak přišly ten MP3 a to byla úplná rozrušující. To, to, to bylo úplně no. To propiska v kapse ani necítíte, že máte už zase no, takže za tak to to, takže ale jako jenom chci říct, že no. vlastně je to zajímavé, že jako po, kdo, jak za tu jednu ten... generaci, já jsem fakt zažil jakoby vlastně vývoj co se týče těch nosičů té hudby úplně ek extrémní, že Od toho, jak říkám, kazeťáku <laughs> mono, jo, do přestera stereo, Walkman, Discman. Nějaký a, dvojčata a, tyhle ty. A to, no, pak ty to, ale to zase jako pro ten náš účel nebylo, to třeba tam někdo postavil potom že jo, ke kůčku a jak dobře jo. Ale na to ježdění, to je pravda, že já jsem to měl furt, dneska to nepoužívám, jakože neposlouchám tolik hudbu ně, někde prostě, jako jo, v autě třeba, ale kdybych šel po ulici, tak to nemám. Ale vidím, že to furt jede taky, akorát mají lidi, že jo, jiný prostě to pouští s telefonem tak to jsme měli a ten Walkman bylo jako, jako to, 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 vím, že to jsme mi připomněl, že to byla taková éra, to trvalo to pár let, jako, že vydržel, je pravda. No. Jak jsme poslouchali hudbu, no. Jako my jsme třeba, je to takový, pak jsem se k tomu moc už jako nehlásil, že jo? protože přišel ten punk rock a my jsme to nějak se ta celá komunita skejtová prostě to tam jako zapasovala úplně A perfektně. A čemu nahlásil? No, to, to jsem ještě neřekl. Jo, takhle. <laughs> okay. Že my jsme třeba s bráchou se dostali zase v tom jedné naší návštěvě v Americe, jsme prostě měli velký štěstí, že, že jsme prostě tam, tam tenkrát hráli, jako měli koncert Kiss, jo. A táta nám koupil lístky jako na, do Madison Square Garden na ty kysáky. – kolik vám bylo? to já nevím, měl, jesem, mohlo být taky kolem 15, 16. Takže toho. už mají dánek. No. Už si no to ne, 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 to vůbec, my... tak to my, jsme, my jsme jako pro vůbec, tohle se nás, <that> nás nedotkne. úplně jako, nepolíbený t... tým To, je, to, je, to bylo zajímavé, protože někdo i tenkrát to říkal, jako vlastně, jak, to, jak to mají ty, ty, jak jsme to měli s nějakým prostě jako kouřením a stravou a to a my jsme vůbec, ty, jako ty skejťáci, tohle vůbec tam jako nebylo tam jako se bylo pivko a tak, ale jako fakt se jako skejtovalo a vlastně vůbec nešlo o to, že to je nějaký mejdánek nebo nějaký jako to. A my jsme chodili jako na takový ty diskotéky jo, na Bořechovku a tohle, ale musím říct, že v tom Strahově to vůbec jako tam se fakt jako žilo tím, že se vlastně jezdí a to no, já to jenom ne, říkám, to... že to vlastně ta doba. Já to myslel jako koncert kiss, jo, takhle, no. tak přece tam nepůjdu úplně to, ale no že vám bylo 15, no to jo, myslím, ne, to jsme si tak... úplně to. <laughs> Jo, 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 ale, ale no prostě, ale ono to bylo jako strhující. Já musím říct, že pro člověka, který kor tady jako vyrost tenkrát v těch podmínkách, kde byla jako a šeť a nic tady nebylo. Koz možná přijde kouze ale, ale, jako no, ale najednou, jo, a najednou prostě seš na té show, kde ho prostě vytáhnou a nahoru, on tam na tý Gina. traverze a džína, teď tam chrlí tu krev, ten zase hraje na kytu, najednou mu hoří, on rozmlátí. A to, to jako přijde z komunistické země a, no, a vidět, tohle no. byl jako, to, na to jsme nemuseli mít nic. Já to chápu, <laughs> stačilo to nám, chápu. stačilo nám, ale <laughs> hey, bylo to s náma stejně. <laughs> takže, takže jsme třeba poslouchali ty case potom, jo. jo. Ale to nějak prostě, mh, jako samozřejmě v té době byly ty, já nevím, Black Sabbath a prostě takovýhle kapely, a, ale my jsme opravdu docela brzo přišel ten Punk Rock, a takže pro nás to byly prostě Sex Pistols Clash a já nevím, Devo, ale nebyl to jenom takový ten tvrdý punk, ale byli to prostě, já nevím, David Byrne, jo, prostě Talking Heads, že jo, pak David Byrne, to všecko jako mm -hmm. jsme mm -hmm. prošli celou tou érou, téhle generace, ale samozřejmě i David Bowie, mm -hmm. jo, to bylo, ale to, říkám, mě se třeba, nebo Rolling Stones, ale to bylo zase, jo, to byl takový jsme jako, že to byl takový rock, takový jako proti tomu punku, zase to nebylo takto, ale byly to takový kultovní prostě kapely té doby, který teda mimochodem některý si myslím, že i jako procházeli tím vývojem té hudby. Jo? Třeba Rolling Stones nebo David Bowie, prostě najednou byla deska, která úplně byla jiná, jo? jiný. Jo? A, a to, to, i ty talking heads, myslím, že to by, když jsou takový víc výrazný v tom, co dělají, nebo je člověk pozná, ale takže my jsme se drželi, jako by, jako by jsme to vyrostlo z toho punk roku, ale některé kapely to překročily. Clash taky, myslím, že jako ty, ano, ty ano. poslední desky už, Není to, čistý už to, to nebyl krok, takový no. ten čistý punk, ale byly to naše velký jako vzory. No. To jste se tam s nima mohli potkat tam u Central Parku, když jste se tam projížděli třeba s Bowvím, nebo No, by to nevypadalo nějak blbě, tak jsme se s nima potkali. No. <laughs> tak s kým přesně, prosím tě? No ne, tak to no není, tak když to to tak není na... že jsme, že jsme jako projížděli na, na skateu a, a Bovič tam zrovna je taky, <laughs> <laughs> ale já si pamatuju, jako my jsme měli asi fakt štěstí, že třeba ten, že tak ten táta se pohyboval v tom světě prostě to, toho jakoby kumštu nebo tohoto biznisu a, a on byl hrozně jako táta v On prostě měl rád jako lidi, jako, nebo je rád poznával. On opravdu ten barák jeho, tam se za ním přijížděli různý lidi a on je, on je rád pozval, poznal a samozřejmě dělal to možná i trošku zjištně, protože e, třeba s někým pak chtěl spolupracovat, rád je poznal, ano. nechal se inspirovat a, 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 nebo je prostě chtěl poznat, protože ho bavili lidi jako, jo? a příběhy jejich. No, a, já si pamatuju, jak jsme jednou to a tam jel Přijížděl nějaký auto po té cestě, on to měl v takovém lese, tak bydlí takovým prostě v tom konetiketu a tam přijížděl nějaký auto a z něj vyklonil chlap a, a, a to byl nějaký chlap, který napodoboval všechny mašiny, jako, jako jejich houkání a jak jedou. A, a ten tam přijel a už z toho auta, a ho někdo na něj narazil, a ho pozval, vůbec ho neznal, že ho to přijďte A on přijížděl a no, teď tam humkal, jako, to je mašina z roku 45. Jo, a tak tata, tohle chápu toho tátu, že, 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 toho miloval tyhle ty setkání. Jo, ono to je vidět na těch filmech. Takže, jo, že... on, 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 ty lidi prostě měl rád a lidi měli rádi jeho, že on byl ke každému, se choval jako hrozně otevřeně a, a nějak povýšeně nebo tak. Do dneška tam má prostě spoustu fotek, že jo, Martina, který on vždycky měl Polaroid a s každým si udělal fotku, tak to jsou prostě stovky jako tváří, to je, to, je to je krásný. Ale, no ale tady, že jo, jednou přišel a jsme tam nějak byli a říkal, hele, já musím dneska se jít podívat nějaký koncert, tak jestli chcete, tak pojďte se mnou a to je jako je klučík, prostě, jo, on je zajímavý, zajímavý, ale on něco chce dělat, tak já to musím tam jít. A jsme šli a, a to bylo v takovém jako sklepení, a úplně, já nevím, tady by to byl nějaký Vagon. No, úplně malinký, takový ještě pamatuju, taková kopka prostě. Malinký <laughs> klub, Jak tady vlastně. Malinký klub, malinký no, trošku větší. <laughs> no a to byl David Bowie, jako, jo, který ještě v té době prostě, a co to dělalo, bylo Ziggy Stardust nebo Ziggy jo. No a pak jsme, že jo, pak on, Měl choreografku taky, Jo, co ty jsi byl na Ziggy Stardustovi, to ani ne, si neříkl. nebyl. Nebyl, nebyl, to... ne, ale to bylo jo. prostě, to, no, myslím, on měl že taky, jo, on, byl... měl, on měl, jo, on měl, on to, já nevím, co hrál přesně, musím Zvaki říct, alter ho, ale pamatuju si, že, ne, to bylo, já vím, že Diamond Dogs, že takhle jsem to pak pochopil, možná se pletu, abych mm -hmm. zase jako, byl tady, mm -hmm. ale myslím si, že Diamond Dogs, tenkrát to bylo, že napsal tuhle desku a že ji napsal jako inspiraci na ten, na to Orvela. Takové no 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 aha, aha. a že chtěl točit film jako aha, aha. a tu hudbu samozřejmě použít a tam tam hrát a todle to takže proto tam táta šel protože on ho asi vyzval jako že myslel si že by třeba na tom dělali spolu nebo že by to dělal táta asi. tak se pamatuju že to byl Diamond Dogs takže hrál určitě ty věci předtím, ale byl takový opravdu jako tím že to byl ten ma malý klub tak se pamatuju že to muselo být někde v jeho, asi byl už jako slavný, protože já nevím, v CBGB my jsme viděli prostě pár takovýchhlech. Jsi byl v CBGB? Tam jsme byli taky párkrát, ale ale, no, to je Meka, že? To je Meka, no. no ale jako v, teda v té době, já myslím, že to, že to, já nevím, jestli to vůbec existuje. Jako to je to nejsmutnější, že. že ten klub nebo CBGB? Mů, no, ten klub CBGB. Jo, to byl klub přímo z... No, to Aha, bylo. Jako, já vím, to vím byl že to, byl klik... to byla stanice? Ne, to byl dřív, klub, jako, ten, nebo potom, no, nebo... ale tak to možná vzniklo, nebo vzniklo z, z toho, z toho, toho klubu. to nevím, ale jo. tohle byl klub. Aha. A, a ten byl nejslavnější, tam hráli, jako všichni no, nejste, se v CBGB, to, ale jako, no, tak. No nic, ale jenom, že to jsme takhle, tak jsme prostě pod... viděli, viděli Bobího, ale pak jsme... Aha, co říkal David? No ne, tenkrát zpíval a neříkal je, ne, nic, ne, ne ale, nebyli stejný, ale, nebyli ale samozřejmě jsme potkali jako pár, pár, lidí, nebo toho, toho Davida Berna, to se pamatuju, že Aha. on žil nějakou dobu s takovou choreografkou, co s ní táta pracoval, nebo co dělal s tátou na těch vlasech, tak, Aha. tak je nobe na večeři a, a, on tam tak seděl a my jsme byli úplně, jako, my jsme, to už jsme ho jako úplně... Jasně. Jako, to jste hec, to bylo to, ale, ale on furt seděl, jo. tam se všichni povídali a tohle, a on furt seděl a furt něco, furt si něco vymýšlel, furt, furt, furt skládal. Fakt. Jo, je. jako to, na to nezapomenu, že byl takový... To byly 70. konec nebo 80. Ty víš, že tohle, to, tohle muselo být někdy No, nějaký 70. -ky, 80. -ky, ty ale ty drogy hodně tenkrát jeli v tom New Yorku, <laughs> tak jestli nebyl nějaký ne. trošku. <laughs> tak, no, ne to, je možný, ale je, to bylo kolem her, já nevím, no, to bylo tak kolem těch vlasů, to si pamatuju. Tak to je 76, že, 76, to, je tako, to bylo nějakou, ne? No, to bylo 76, byl ten, ale máš pravdu, protože myslím, že vlasy natočil táta po těch kukačkách, takže to no. sobě, 70, no, Já no. nevím, 6, 7, no, něco takového. No. To dneska koukal. Super. No, tak to, no. Nám se trošku čas tady hejbe a potřebuji s tebou jít na další, ne, ne. na další věc, která ti určitě, si rád připomeneš. Tuhle tu věc, jestli si pamatuješ ještě. To jo. Trošku bočkem. Prostě tady si jenom šáhni, jak to máme utáhlý. Takhle to budeš muset dotáhnout na fest. A e, úkol je jasný, předělat sem, semka. Já si jenom nachystám stojky, eh, stojky, stopky. Už jsou taky ve stojice. Dobře, dobře. dobře. dobře jo. Tak jo. máš nějaký jako, jako, jako... Máme tady rekord, můžu ti říct, ten rekord je 22 sekund 30 na setin. A poslední David Horvát 56 sekund 26 setin, ale ten měl menší handicapek. Jo. Takže je to na, je to na tobě. <laughs> <Jste> je stejně, dobrý. <laughs> tak, tak, jo. Tři, dva, jedna, teď. No jo, vidět, že víš, co děláš. Ještě jsi to nezapomněl. Počkej, počkej, takhle. Takhle rychleji jsi, jo. to je nervozita, čeče. Ne, no, tak to je spojení té zkušenosti a, a taky ty odkazy, že jo. A ta škola... zakřič teď, jak to budeš mít? No, ta škola prostě Jež, maria, teď. teď. 25 sekund, 89 setin. No tak to se s nám zařadil na krásný, mezi šestým, sedmým místem seš. Můžu místa, dobrý. Ty krásu, dobrý, 25 sekund, 89 setin. Hmm. Kolik tady máš čeče, kolik tam lidí, ale... Je to, 43 lidí tady. Dobý. Jsi <laughs> jeden z těch starších. <laughs> hmm. Luděk Váša třeba je až 38. Tvoje generace. No, to je vlastně všechno z tvé generace. <laughs> Takže dobrý. Tak, ano. teď si dáme tady buď anebo. Samozřejmě, máš jednu nebo druhou variantu. A nebo můžeš odpovědět úplně, jak chceš, jak se ti to bude líbit. Tady máš podu, kdyby ti mm. z mých otázek. Mm. Což si nemyslím. No, jsem se unavil tím. <laughs> <laughs> Já ale dobrý, jako. To, spousta lidí. Mladší generací nebyly tak akční úplně. Děkuju. Tak, divadlo nebo kino? No, asi bych měl říct divadlo, ale říkám kino. Dobře. Tady teďka ale proměň dám... promiň, můžu to doplnit? No, můžeš. Jako, jako je to nádherný, že i to divadlo dneska umí pracovat s velkým obrazem, takže myslím si, že takhle razantní oddělení už se jako, už jakoby do budoucna nebude úplně fungovat, ale, ale asi je to to kino, je to ten velký obraz. Dobře. Mám tady ty další dvě otázky, jsou, když jsem viděl tvé záběry z King of Skate, tak jsem myslel, že si tuhle modu stále držíš, tak se nediv. Kotlety nebo licousy? <laughs> Kotlety. František Josef nebo Trautenberg? František Josef. Přelet nad kukačím hnízdem nebo přelet nad Brnem? Nad kukačím hnízdem. A má Mozart nebo Leoš Janáček? Mozart. Western nebo romantická komedie? Western. Být teď nebo před 40 lety? Před 40 lety. <laughs> Auto nebo motorka? Motorka. Divadlo na lodi nebo v kamenné budově? Na no, lodi. Blondýnky nebo černovlásky? Černovlásky. Homolka nebo tobolka? Homolka. Skořápky nebo kanasta? Kanasta. Jim Carrey nebo František Husák? František Husák. Skok do výšky nebo do dálky? Do... No, jako nešlo mi ani jedno, takže <laughs> do výšky. Já jsem byl na ten slalom vlastně. A v tom zbyl docela dobrý. <laughs> Kšiltovka nebo kulich? <laughs> Jak kdy, no, v létě, v zimě, no, v létě kšilcovka, v zimě kulí. Jo. No. Kadibutka nebo splachovací záchod? Kadibutka. Na koničky nebo na fotbal? Na koničky. <laughs> strahov nebo Stalin? No, jako, taky, no. Na skejta, na bruse, na Strahov, na, na hokejček, na bruslích ke Stalinu, no. Jo. Akumulátor nebo adaptér? Akumulátor. Přijít pozdě na představení nebo dostat v okno? Při představení. No, dostat v okno. Jo? <laughs> Zoděleno, tak. Přijít pozdě, to je jako... Já myslím, že to je v čudu úplně, když člověk přijde pozdě. No právě. Takže proto říkám dostat v okno. Jo, to je lepší Takže dostat v okno. No, no, jo, no protože to se jako ten divák většinou bohu, bohu dík pro nás jako neví, jak to má být, že jo. Takže to v okno je pořád, může z jeho pohledu být jako taková dramatická pauza. <laughs> Jo, sice neví, proč tam je, ale říká <laughs> jsem, tak, asi to tak chtěli. Záměr. Ale přijít pozdě znamená, že se jako nic neděje. Jako, to už se mě dá zachránit. O, Oscar nebo Zlatý medvěd? Oscar. Časopis Hustler nebo Playboy? Playboy. Uh, šebánek, pán nebo Jack Nicholson? O, pan šebánek. Moře nebo hory? No, když buď nebo, jak je to těžký, ale Aka si moře. <laughs> Řebejk nebo Chytilová? Řebejk. Al Pacino nebo Robert De Niro? Tak, tak to je tak to je těžký. Ale Robert <laughs> De Niro. <laughs> <laughs> jo? Hm? Slapy nebo Orlík? Orlík. Přestěhovat se na, na Moravu nebo do Texasu? No, jsi na Moravu, protože Texas to je ten Trump. No, to je Morava Ameriky, že jo. <laughs> <laughs> Pořád Ein Buntis, anebo možná přijde kouzelník? No, to je to rozpodobný, takže jako, ale jo, jako možná přijde kouzelník. <laughs> Snídaně slaná nebo sladká? Sladká. Nesnídat nebo nevečeřet? No, snídat i večeřet. <laughs> no, dobře, tak. No, jedno je zdravější. Nebo zdravější. No. Jako já nevím, co je zdravé to, ale jako já bych radši nesnídal, abych se mu večer prostě těšit, abych se mu celý den těšit na, na, večer. Fakt, tak to je přesně obráceně. Podle zdravého životního Co To, je, to, to máme všichni stejný problém. Slávia Praha nebo Sparta Praha? No, já jako, moc, ale to jsem moc rád. Tak, tak Sparta, no, <laughs> bych se měl vybrat. Ale slávista totiž, já na fotbal jsem moc. <laughs> Václav Havel nebo Tomáš Karik Masaryk? Havel. Chodit k volbám nebo nechodit k volbám? Chodit. Rybařit nebo houbařit? Houbařit. Svíčková nebo guláš? Svíčková. V dalším životě se narodit jako Tony Hawk nebo Jake Barton? Tony Hawk. Tony Hawk? Hmm. Jo. Tak já ti moc děkuji za vyčerpávající odpovědi. Teďka, jestli máš nějaký rozloučení, pozdrav, moto, nebo chceš někoho poslat třeba k šípku, máš teď jedinečnou možnost. Teď se budeme loučit uh, vlastně s první půlečkou. No jak já... Nevím, no jako... Skejtujte, jako je to... Já myslím, že to je prostě věc, která ne nezmizí a ale já nevím, co bych, co bych prostě řekl, no, co bych vzkázal. Já ani nevím, kdo na to kouká. <laughs> Takže nevím, jako mluvím. Většinou skejťáci. jo, tak, tak, dobře, tak, tak, tak skejtujte, choďte do divadla. <laughs> Výborně. Tak tohle bylo uh, rozloučení. Petrovo, Eh, tohle bylo zatím všechno z našeho eh, zajímavého rozhovoru. Druhou půlku rozhovoru si samozřejmě můžete dokoukat doposlouchat poslouchat na našem herohero.co o podcast stránce a tím nás tak můžete samozřejmě podpořit, za což vám moc děkujem. V druhé části si proberem třeba film Kingsgate nebo jak se vede divadlo a spoustu samozřejmě dalších zajímavostí, jak ze života herce, skejťáka nebo principála. Díky moc, že jste koukali a že nás odebíráte, jak do nás neodebírá, ať nás prosím moc odebere. Kdybyste měli nějaké nějaký připomínky, tak nám všechno napište pod video, kdyby se vám to líbilo, tak nám to tam napište taky, kdyby se vám to nelíbilo, tak nám to tam samozřejmě napište taky. Mějte se principálově a díky, čau. Takže pevnou scénu nemáte teda. Rozjela se loď a začalo se hrát a, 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 a jako druhý takový pohyb vnímáš tu realitu a to teda to mě bavilo strašně moc. Nepřemýšlel jsi třeba o nějaký hře příběh Skyťáka? Jsme měli publikum, jo. No to byly všechno ty lidi z toho skate. ale hele, vole, on tam byl ten, formič tam dělá divadlo, ale... To jak tady skoro. Tady u nás v našich podmínkách větší lodě nejsou, jo, nebo tyhle ty vany. Který film tvýho táty máš nejradši? Věděl hrozně brzo, že důležitý je ten příběh. Jaký to bylo být součástí trilogie jedné z nejznámějších českých, samozřejmě komedií, Homolkovi? Já si asi nejvíce pamatuju tu paní Ružičkovou, protože ona byla taková fakt máma jako. Takže tam byly situace, kdy jste se jako lekli, co se děje teď jako? Toto klasický hraní prostě v tom filmu jako vypadá někdy blbě no. Myslíš, že dělá skate lepší lidi? zůstal takový, jaký je třeba ten zobák, jo. Teď se přesuneme k filmu Kingskate. No, jako moc toho nenajezdili v té Americe v nějakých bazénech to vůbec. Co jsme jezdili tady a hlavně prostě na Strahově nebo nebo na ulici. Má to teda přes 40 let tyhle skatey. Mně to jako se líbí, že to přežilo, že třeba tahle značka furt je.